Aby kávovar správně fungoval, je třeba jej pravidelně čistit. A já vám teď ukážu, jak na to. Nebojte se, není to vůbec nic složitého. Do nádržky si nalijeme požadované množství odvápňovače. Vy se vždy řiďte instrukcemi na obalu konkrétního odvápňovače. Nádržku nasadíme zpátky. Přepneme regulátor do polohy 0 a zapneme kávovar. Teď už jenom počkáme, než se nahřeje. Kávovar máme nahřátý a můžeme pokračovat. Pod páku a také pod trysku si dáme vhodnou nádobu. Regulátor nastavíme do polohy přípravy kávy a stiskneme tlačítko pro přípravu dvou káv. Nyní nastavíme otočný regulátor do polohy parní trysky. Stiskneme tlačítko pro přípravu kávy a vyčistíme také parní trysku. Po vyprázdnění nádržky na vodu ji propláchneme. Naplníme čistou vodou a celý postup zopakujeme, aby se kávovar řádně propláchnul. No a máme hotovo. Kávovar je připraven k dalšímu použití.